Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při dnešním vysílání, nebo u dnešního vysílání. A já nejprve řeknu telefonní číslo do studia 608 065 958. 608 065 958 je číslo do studia. Dnešní vysílání, nebo dnešním vysíláním vás provedu já sám. Nemám tu dneska žádného hosta. V dnešním vysílání se budeme věnovat v podstatě dění, velmi aktuálnímu dění. Máme zde závažné informace, které je potřeba tedy šířit dále do éteru, a máme zde taktéž jednu velmi tragickou událost z Francie, která se tam udála, a já jsem z této události pořídil i audiozáznam pro autenticitu tohoto nebo této události, takže my samozřejmě si potom po 20. hodině a 15. minutě budeme společně, nebo já si budu společně s vámi probírat ta dnešní témata. Tudíž dnešní pořad je spíše zpravodajský, takže Já ho vezmu tak, jako beru středeční pořady Geopolitan, a dozvíte se opravdu, si myslím, velmi závažné a zajímavé informace. Tudíž ještě jednou pěkný a příjemný podvečer a vrhneme se tedy hned na první informace, na první aktuální dění. Biden vmanévroval Scholze do slepé uličky s rozbuškou zvanou Nord Stream. Seymour Hersh, investigativní novinář, napsal, že USA nevěděli, že jsou plynovody naplněny plynem. Další stupeň eskalace globální války. Bývalý šéf NATO spekuluje o vyslání jednotek NATO na Ukrajinu. Dolet až 500 kilometrů. Zelenský nyní nově chce od Scholze řízené střely Taurus. Americká zpravodajská agentura CIA byla informována od června loňského roku. Washington měl podrobné plány Ukrajiny na útok na plynovody v Baltském moři. Ulf Kristersson, cituji, zavádíme nejpřísnější pravidla v Evropské unii. Švédsko provádí naprosto zásadní elementární změny ve své migrační politice. Dávám přednost míru, ale pokud chtějí válku, dostanou ji. Elon Musk chce zveřejňovat žádosti Evropské unie o cenzuru. Digitální certifikační systém Evropské unie, COVID-19 rozšířen na celosvětovou úroveň. My zveřejníme dnes to, co napsal Eurostativ.com, což je web spadající přímo pod Brusel, a který nám odkrývá v podstatě skutečnost, že pandemie rozhodně neskončila, jenom byla na nějakou chvíli pozastavena. No a jako poslední zprávu, tak to se dostaneme k té tragické události, která se stala ve Francii, kdy údajný křesťan ze Sýrie, který v hrůze na dětském hřišti ubodal 4 děti, včetně dvouleté britské holčičky, se nedávno rozvedl s matkou svého dítěte a během 10letého pobytu ve Švédsku byl dokonce odsouzen za podvody se sociálními dávkami.
Takže si to vezmeme pěkně po pořádku. Biden vmanévroval německého kancléře Olafa Scholze do slepé uličky, a to s rozbuškou zvanou Nord Stream. Seymour Hersh k tomu napsal, USA nevěděli, že jsou plynovody naplněny plynem. Investigativní novinář Seymour Hersh zveřejnil nové výbušné podrobnosti o útoku na plynovody Nord Stream. Podle zprávy prý kancléř Olaf Scholz hrál dvojí hru až do roztrhání těla, aby si ponechal všechny možnosti a mohl plynovod v Severním moři přeci jen využít. Joe Biden měl Scholzovi vrazit poslední hřebík do rakve. 8. února 2023 zdokumentoval nositel Pulitzerovy ceny Seymour Hersh svým pečlivě prozkoumaným odhalujícím příběhem, jak americký poradce pro národní bezpečnost Jake Sullivan na pokyn prezidenta Joea Bidena nařídil CIA, aby zorganizovala vyhození plynovodu Nord Stream do povětří již v prosinci 2021, tedy ještě před ruskou invazí na Ukrajinu. Od té doby se objevilo několik alternativních hypotéz, naposledy v deníku Washington Post, kterou jsme přinesli ve středečním Geopolitanu. Žádná z nich však nebyla tak podrobná jako Hershův výzkum. Hersh na dotaz zopakoval, že jeho zdroje jsou spolehlivé a že alternativní vysvětlení nejsou zdaleka tak přesvědčivá. Dne 7.6. Hersh odhalil, že američtí agenti, kteří útok zorganizovali, nevěděli, že 1224 kilometrů dlouhé potrubí Nord Stream bylo v době výbuchu naplněno zemním plynem. Německý kancléř Olaf Scholz se po ruské invazi na Ukrajinu zdržel uvedení plynovodu Nord Stream 2 do provozu. Cituji, je možné, že americké služby měly špatnou zpravodajskou situaci, jak říká Hersh, ale je také možné, že kancléř Scholz dal tichý pokyn k naplnění plynovodu zemním plynem, aby měl několik možností pro případ, že by válka dopadla nepříznivě. To také činilo americkou operaci nebezpečnější. Pokud to byl Scholzův plán, prezident Joe Biden mu ho překazil tím, že 26. září 2022 nařídil vyhodit plynovody do povětří. Konec citátu. Podle Hersche není jasné, zda se německý kancléř podílel na rozhodnutí vyhodit Nord Stream do povětří. Cituji, Bidenovo neuvážené rozhodnutí však vmanévrovalo Scholze do slepé uličky. Od jeho podpory války na Ukrajině už nebylo cesty zpět. Plynový kohout byl zavřen bez ohledu na to, co na to Německo řekne. Díky mírné zimě a miliardám utraceným německou vládou, Německo přečkalo zimu bez ruského plynu, jak uvádí nadále Hersh. Přesto je podle něj Německo jedinou evropskou zemí v recesi, částečně kvůli vysokým cenám energií. Podle energetické expertky Sarah Millerové je skutečným překvapením, že německá recese nedopadla hůře a nepřišla ještě dříve. Konec levného ruského plynu a následný růst nákladů na energie byly klíčovým faktorem německé recese, říká dále Millerová Hershovi. O tom není sporu. Rozhodnutí německé vlády platit jakoukoliv cenu za zkapalněný zemní plyn LNG víceméně skoncovalo se zemním plynem na světovém trhu. Po krachu projektu Nord Stream se německý ministr hospodářství Robert Habeck vydal na celosvětovou nákupní horečku, aby skoupil veškerý plyn dostupný na trhu za hrubě nadsazené ceny, aby Německo zimu přečkalo. To znamenalo, že chudší země jako Vietnam,
Pákistán a Bangladéš si již nemohli zemní plyn jednoduše dovolit. Výsledkem byly masivní výpadky elektřiny ve třetím světě. V Německu to německá vláda oslavuje jako úspěch. A to na úkor nejchudších zemích světa. Další stupeň eskalace globální války. Bývalý šéf NATO spekuluje o vyslání jednotek NATO na Ukrajinu. Bývalý generální tajemník aliance Anders Fogh Rasmussen prohlásil, že by se vojáci NATO mohli zapojit do konfliktu na Ukrajině. Polsko a pobaltské státy by podle bývalého šéfa NATO mohli na Ukrajině umístit svoje jednotky. Pokud Kyjev na červencovém summitu NATO ve Vilniusu neuspěje, je podle bývalého šéfa NATO Andersa Fogha Rasmussena vyslání jednotek NATO na Ukrajinu jednou z možností. Polsko a pobaltské státy by mohly na Ukrajině umístit své jednotky, jak uvedl Rasmussen. Nevylučoval bych, že se Polsko v této souvislosti více zapojí na národní úrovni a pobaltské státy budou následovat, možná i včetně nasazených pozemních jednotek, cituje bývalého šéfa dánské vlády rakouská ORF. Rasmussen pokračuje dále těmito slovy. Některé země NATO by mohly být pro bezpečnostní záruky, aby se o ukrajinských přístupových ambicích skutečně nediskutovalo. Myslím, že to není možné. Myslím, že otázka NATO bude na summitu ve Vilniusu nastolena. Podle něj existuje tvrdé jádro spojenců ve střední a východní Evropě, kteří chtějí pro Ukrajinu alespoň jasnou cestu ke členství v NATO. Takový krok by znamenal značné zhoršení situace na Donbasu a vedl by k další eskalaci vztahu s Ruskem. Přímá konfrontace ruských jednotek s vojáky NATO by nevyhnutelně vedla k důsledkům, které zatím nelze předvídat. Jisté však je, že by to nepřispělo ke zmírnění současné krize. Právě naopak. Moskva proto není Rasmussenovými výroky příliš potěšena a hovoří o hře s ohněm. Dolet až 500 kilometrů. Zelenský chce od Scholze řízené střely Taurus. Pohádka o dodávkách zbraní Zelenskému pro údajnou obranu Ukrajiny byla konečně odhalena jako lež. Zelenský chce přenést válku do Ruska. Chce útočné a ofenzivní zbraně dlouhého doletu. Například řízené střely Taurus. Německá vláda se dlouhou dobu snažila udržet pohádku o údajných obranných zbraních pro Zelenského a zamlžit lidem v zemi, že se jedná o obranné zbraně. Zelenský nechce jen obranné zbraně, chce zbraně útočné a ofenzivní. Nechce bránit Ukrajinu, chce přenést válku do Ruska, do ruských měst, zaměřit se na ruské civilisty a zapříčinit, aby i tam umírali lidé. Zelenský se už dávno nezajímá o Donbas, který Ukrajina má od roku, nebo má, kde jsou přítomní ukrajinští vojáci již od roku 2014, s převážně ruskojazyčným obyvatelstvem. On a jeho vojáci se tam stejně nikam nedostanou. Ukrajinská armáda se musela téměř úplně stáhnout z Luhanska a 3/4 okupovaných území v Doněcku mezitím ztratila. Navíc ke ztrátě území na jihu dvou oblastí Záporoží a Chersonu. Zelenskému už nic nezbývá a on to moc dobře ví.
Proto chce nyní přenést válku do ruského vnitrozemí, aby se tam střílet na nechráněná města a zahltit tamní obyvatele ničením, terorem a samozřejmě zabíjením. K tomu potřebuje zbraně s delším dostřelem. Proto chce od Scholze řízené střely Taurus. Ty totiž mají dolet až 500 kilometrů. Minulý měsíc dodali Britové velké množství raket dlouhého doletu Storm Shadow. Jejich maximální dolet je však zhruba 250 kilometrů. To je pro Zelenského příliš málo. Doletí totiž jen po Krym. Chce jich víc. Letadla, rakety dlouhého doletu, řízené střely, střemhlavé bitevní tanky a tak dále a tak dále. Americká zpravodajská agentura CIA byla informována od června loňského roku. Washington měl podrobné plány Ukrajiny na útok na plynovody v Baltském moři. Zpráva z deníku Washington Post, tu, kterou my jsme si, to, o které jsme informovali vlastně ve středu, tak vrhá zcela nové světlo na pozadí a souvislosti útoků na ropovody v Baltském moři. Bidenova administrativa a americké zpravodajské služby věděly o plánech Ukrajiny podrobně již dlouho před útoky. CIA se loni v červnu prostřednictvím Evropské špionážní agentury dozvěděla, že šestičlenný tým ukrajinských speciálních jednotek má v úmyslu sabotovat projekt zemního plynu mezi Ruskem a Německem. Tak to stojí v nedávném článku deníku The Washington Post. 3 měsíce předtím, než sabotéři bombardovali plynovod Nord Stream, se Bidenova administrativa od blízkého spojence dozvěděla, že ukrajinská armáda plánovala tajný útok na podmořskou síť s využitím malého týmu potápěčů, který podléhal přímo vrchnímu veliteli plynovodu ukrajinským ozbrojeným silám. Podrobnosti o tomto plánu, které předtím nebyly zveřejněny, shromáždila Evropská zpravodajská agentura a v červnu 2022 je předala právě CIA. Poskytují jedny z dosud nejkonkrétnějších důkazů spojujících ukrajinskou vládu s možným útokem v Baltském moři, který američtí a západní představitelé označili za drzý a nebezpečný sabotážní čin proti evropské energetické infrastruktuře. Velmi konkrétní podrobnosti, které zahrnují počet ozbrojenců a způsoby útoku, ukazují, že západní spojenci měli důvod podezřívat Kyjev ze sabotáže již téměř rok. Toto hodnocení se v posledních měsících ještě posílilo, protože němečtí policisté odhalili důkazy o bombových útocích, které se podle evropské služby nápadně podobají ukrajinským plánům. Evropští představitelé v několika zemích mlčky naznačili, že za útokem na plynovody Nord Stream stojí Ukrajina, ale odmítli to veřejně říci z obavy, že by obvinění Kyjeva mohlo rozbít alianci proti Rusku. Na setkání evropských politiků a politiků NATO se úředníci usadili v určitém rytmu. Jak nedávno řekl jeden vysoce postavený evropský diplomat, nemluvte o Nord Streamu. Je to jen ale otázka času. A nyní se přesuneme do Švédska. Ulf Kristersson
prohlásil, zavádíme nejpřísnější pravidla v Evropské unii. Švédsko totiž provádí elementární změny ve své migrační politice. 6. června byl ve Švédsku státní svátek. Před 500 lety byl Gustav Eriksson zvolen prvním švédským králem jako Gustav Vasa. U příležitosti tohoto výročí švédská vláda oznámila, že zaujme nový, tvrdý přístup k migrační politice. Je to odklon od politiky v uvozovkách pustíme sem každého předchozí švédské rudo-rudo-zelené vlády, ke které premiér Ulf Kristersson na včerejším státním svátku současné konzervativně svobodné vládě řekl. Řeknu to jasně. Masivní imigrace a špatná integrace prostě nefungují. Proto nyní změníme švédskou migrační politiku a učiníme ji nejpřísnější v celé Evropské unii, jak cituje jeho slova švédský deník Aftonbladet. Ne-azylu znamená ne a musíte opustit tuto zemi. To by mělo být jasné, ale není, pokračuje Kristersson. Stejně tak je důležité, aby ano znamenalo, že se skutečně zapojíte do švédské společnosti. To se podle něj v minulosti dělo příliš málo. Proto je podle Kristerssona nejvyšší čas, aby se Švédsko znovu vybudovalo. To zahrnuje přehodnocení občanství, důraz na švédský jazyk a respektování společných hodnot. Občanství je více než jen pas, jak zdůrazňuje Kristersson. Je to společenská smlouva s právy a povinnostmi. Každý, kdo se chce stát švédským občanem, zde musí žít déle, než se v současné době vyžaduje. Musí také existovat jasné požadavky na čestný způsob života a samozřejmě povinnost zajistit si vlastní živobytí. Člověk musí být schopen porozumět švédštině a Švédům. To platí jak pro jazyk, tak pro společenské vědy. Přesto se zatím od lidí, kteří přicházejí do Švédska, neočekává, že se skutečně náš jazyk naučí. To činí Švédsko jedinečným ve špatném slova smyslu. Vláda proto podle něj bude nejen vyžadovat švédštinu jako podmínku pro získání občanství, ale také zavede jazykovou přípravku pro děti, které ji potřebují. Ve školách bude více švédštiny a více prázdninových škol pro ty děti, které by jinak zůstaly pozadu. Řekl Kristersson, do škol znovu zavedeme skutečné knihy. Přes všechny tyto změny zůstává Švédsko otevřenou zemí, trvá Kristersson na svém. Švédsko by se však mělo stát také zemí, která za to ale něco požaduje. Dávám přednost míru, ale pokud chtějí válku, budou ji mít. Elon Musk chce zveřejňovat žádosti o cenzuru Evropské unie. Elon Musk se pustil do boje s Evropskou unií. Prosazuje plnou transparentnost plánovaných kontroverzních cenzurních opatření Bruselu a chce zveřejňovat všechny žádosti vlád o cenzuru. Spor mezi Evropskou unií a Elonem Muskem jakožto majitelem Twitteru přechází do dalšího kola. Zatímco Evropská unie hrozí zákazem Twitteru v Evropě, Musk nyní obrací karty.
Na Twitteru napsal: dávám přednost míru, ale pokud chtějí válku, budou ji mít. Svou krátkou zprávu doplnil oznámením, že bude zveřejňovat všechny žádosti vlád o cenzuru. Zavázal se k plné transparentnosti, jak dále uvedl. Evropská unie požaduje, aby Twitter mazal účty nebo příspěvky kvůli údajným fake news, tedy falešným zprávám. Musk již před několika týdny oznámil, že to u něj na Twitteru nebude možné. Od jeho převzetí Twitteru na podzim loňského roku byla zrušena radikálně levicová cenzura názorů, která zde do té doby panovala. Podle odborníků udělal Musk pro svobodu projevu více než nejeden politik za celou svou politickou kariéru. Není překvapením, že to radikálnímu levicovému politickému spektru vůbec nevyhovuje. S velkým časovým, personálním a také materiálním úsilím s pochybným a zlovolným radikálně levicovým organizacím podařilo dosadit své komplice na důležité posty na Twitteru. Po koupi poskytovatele krátkých zpráv Elon Musk zametl železným koštětem a velkou část těchto cenzorů a slídilů a udavačů po názorech bez okolku vyhodil ze dveří. Evropská unie chce zase po světě rozmístit více takzvaných odborníků na dezinformace, jak oznámil zástupce Evropské unie pro zahraniční věci Josep Borrell. Tito úředníci mají rozhodovat o tom, co je pravda a co lež. Ne však na Twitteru. Zpráva, kterou jsem nyní uvedl, tedy zpráva, a já doporučuji všem, kteří umíte anglicky, zejména tedy, ale protože se ty tweety dají přeložit, tak myslím, že i pro zbytek lidí by to neměl být problém, skutečně Elona Muska nyní na Twitteru sledovat. A doporučuji taky všem, aby si na Twitteru zařídili účet, pokud ho tam nemají. Protože ten rozdíl vlastně fungování Twitteru předtím, než ho koupil Elon Musk a potom, co ho Elon Musk koupil, je naprosto diametrální. Je to úplně něco jiného. Člověk tam opravdu může sdílet informace tak, aniž by ho kdokoliv cenzuroval. A já až se dostanu k dnešní poslední zprávě, před kterou nás čekají ještě samozřejmě další zprávy, tak v druhé polovině pořadu si tohleto všechno pěkně rozebereme. Nyní ale pokračujeme dál. Velmi závažnou zprávu zveřejnil webový server, který tedy spadá přímo pod Evropskou unii, pod Brusel, euractiv.com. Já vám tu zprávu nyní přečtu tak, jak na tomto portále byla nyní zveřejněna. Upozorňuji, že to není absolutně názor můj nebo názor Svobodného rádia, ale je to zpráva, která je odcitována tak, jak byla uvedena. My si i tuto zprávu v druhé části pořadu samozřejmě detailněji probereme nebo rozebereme a já budu rád, když se do ní připojíte. Jedná se o digitální certifikační systém Evropské unie COVID-19, který je rozšířen na celosvětovou úroveň. Světová zdravotnická organizace WHO a Evropská komise spustili globální síť digitální certifikace v oblasti zdraví, která vychází z rámce digitálního certifikátu
EU COVID. Bylo to 1. července 2021, kdy vstoupil v platnost digitální certifikát EU COVID. Byl nastaven tak, aby osvědčoval status osoby týkající se očkování vakcínou na COVID. Ačkoliv COVID již není mezinárodním ohrožením veřejného zdraví, jak před měsícem vyhlásila WHO, tedy konec pandémie, a Evropané na certifikát dávno zapomněli, systémy se ale neruší, spíše naopak. Rámec, principy a otevřené technologie certifikátu nyní přebírá WHO, aby vybudovala globální síť digitálních zdravotních certifikátů s cílem umožnit světu využívat výhod konvergence digitálních certifikátů. V pondělí 5. června podepsali Steli Kyriakidesová, komisařka Evropské unie pro zdravotnictví a generální ředitel WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus v sídle WHO v Ženevě administrativní ujednání a dopis o záměru, podle kterého WHO převezme v červnu 2023 systém digitální certifikace COVID-19 EU. Cílem je vytvořit globální systém, který usnadní globální mobilitu a ochrání občany na celém světě před současnými i budoucími zdravotními hrozbami. 2 roky po zavedení certifikátu COVID Kyriakidesová uvedla, že ji těší, že Světová zdravotnická organizace převezme rámec digitálního certifikátu COVID-EU. Cituji, díky tomuto přelomovému partnerství s WHO rozšiřujeme inovace EU v oblasti digitálního zdraví, abychom zajistili bezpečnou mobilitu pro všechny občany na celém světě, uvedla šéfka zdravotnictví Evropské unie. Dodala, že není lepšího partnera než WHO, abychom mohli pokročit v práci, kterou jsme zahájili v Evropské unii, a dále rozvíjet globální řešení v oblasti digitálního zdraví. Jedná se o první stavební kámen globální sítě WHO pro certifikaci digitálního zdraví se zkratkou GDHCN, která bude vyvíjet širokou škálu digitálních produktů pro zajištění lepšího zdraví po celém světě. Certifikační síť COVID-19 začne fungovat již 5. června, tedy začala fungovat již před 4 dny. Rámec dosud přijalo téměř 80 zemí. No a co je cílem? Cílem WHO je v nadcházejících měsících systém postupně rozvíjet a rozšiřovat a zahrnout do něj digitalizované mezinárodní očkovací průkazy, rutinní očkovací průkazy a mezinárodní pacientské souhrny. Cituji, WHO bude i nadále spolupracovat se všemi regiony, aby zajistila celosvětovou dostupnost sítě a začlenila do ní příslušné zkušenosti a standardy z jiných zemí a regionů, jak uvedl Tedros během zahajovací akce. Podle tiskové zprávy Evropské komise je tato spolupráce založena na společných hodnotách
a zásadách transparentnosti a otevřenosti, inkluzivity, odpovědnosti, ochrany údajů a soukromí, bezpečnosti, škálovatelnosti na globální úrovni a spravedlnosti. Je důležité zdůraznit, že ochrana soukromí je klíčová, jak zdůraznil Tedros. WHO nebude mít přístup k žádným osobním zdravotním údajům, budeme pouze udržovat adresář veřejných klíčů, které lze použít k ověření pravosti digitálních zdravotních záznamů členského státu, jak vysvětlil šéf WHO. Thierry Breton, komisař Evropské unie pro vnitřní trh, uvedl, že je potěšen, že WHO bude vycházet ze zásad ochrany soukromí a špičkové technologie certifikátu Evropské unie a vytvoří globální nástroj proti budoucím pandémiím. Iniciativa vychází z globální strategie Evropské unie v oblasti zdraví a globální strategie WHO v oblasti digitálního zdraví a navazuje na dohodu z 2. prosince 2022, kterou podepsal komisař Kyriakides a šéf WHO Ghebreyesus s cílem posílit strategickou spolupráci v otázkách globálního zdraví. Tak, vážení a milí posluchači, a nyní se dostanu k poslední zprávě. Ta zpráva se týká toho otřesného případu, který se odehrál ve Francii. A jak jsem hovořil v tom příspěvku, který se týkal Twitteru a Elona Muska, tak k tomu uvedu následující. Tento případ nebo toto řádění toho Syřana, který pobodal 4 děti na dětském hřišti, tak se podařilo natočit. Ty videozáznamy jsou naprosto otřesné, my je máme samozřejmě k dispozici. A nyní k tomu rozdílu. Na rozdíl od Facebooku, který tato videa okamžitě, ale okamžitě maže a příspěvky s těmito videi blokuje, tak na Twitteru jsou tato videa samozřejmě šířena a nejsou ani mazána, ani blokována. Než vám přečtu nebo přednesu to, co se ve Francii událo, tak pro autentičnost vám pustím, protože jinou možnost nemáme, audiozáznam z dění, kdy přímo tento člověk, tento pachatel, řádil právě na tom dětském hřišti. Upozorňuji, že ačkoliv se jedná o audiozáznam, tak z něho skutečně mrazí. Takže nyní ten záznam. Tak, to byl, ono těch záznamů je samozřejmě mnohem více. Já jsem vám pustil jen tedy část jednoho z těch záznamů.
A nyní tedy si povíme, co se ve Francii stalo. A k čemu, což je důležitější, to samozřejmě vede. Údajně křesťan Syřan, který v hrůze na dětském hřišti ubodal 4 děti, včetně 2leté britské holčičky, se nedávno rozvedl s matkou svého dítěte a během 10letého pobytu ve Švédsku byl odsouzen za podvody se sociálními dávkami. Abdalmaš H. zaútočil na skupinu dětí v parku ve francouzském Annecy. Nedávno se rozvedl a má dítě ve stejném věku jako děti, které napadl. Podle zdrojů byl odsouzen za podvody se sociálními dávkami během pobytu jako uprchlík ve Švédsku. Syrský údajně křesťan, který dnes na dětském hřišti pobodal 4 děti z mateřské školy, se nedávno rozvedl s matkou svého dítěte a podle informací z vyšetřování byl během 10letého pobytu ve Švédsku jako uprchlík odsouzen za podvody se sociálními dávkami. Útočník, identifikovaný jako 31letý Abdalmaš H., se před svým ohavným řáděním v parku u jezera ve městě Annecy, turisticky oblíbeném místě na jihovýchodě Francie, kolem 9. hodiny a 45. minuty držel náhrdelníku s křížem. Při útoku byly vážně zraněny 4 děti ve věku od 22 měsíců do 3 let, včetně britské dívky a 2 dospělých lidí. 2 z malých obětí a 1 z dospělých jsou nyní v nedaleké nemocnici v ohrožení života. Místní prokurátor uvedl, že k útoku nebyl žádný zjevný teroristický motiv a dodal, že podezřelý nebyl znám žádné zpravodajské službě a neměl žádné psychické problémy v minulosti. Bezpečnostní zdroje a jeho bývalá manželka potvrdili, že je nedávno rozvedený a předtím žil 10 let ve Švédsku, kde mu byl v dubnu udělen status uprchlíka. Jeho útok podnítil novou kontrolu francouzské imigrační a azylové politiky, přičemž opoziční strany nebo opoziční politici využili toho, že pachatel je uprchlík. Abdalmaš H. byl syrský občan, kterému byl před 10 lety ve Švédsku udělen status uprchlíka, jak uvedla francouzská premiérka Elisabeth Borneová. Uvedla, že má dítě ve stejném věku jako děti, na které zaútočil nožem, a dodala, že nemá žádný trestní ani psychiatrický záznam a zjevně jednal sám. Mluvíme zde o kojencích, velmi malých kojencích, kteří byli velmi vážně zraněni, řekla podle překladu na tiskové konferenci. Jsme tím vším naprosto otřeseni a stojíme pevně při obyvatelích Annecy. Motivy činu zůstávají nejasné, ale nezdá se, že by souvisely s terorismem. To řekla novinářům na tiskové konferenci vedle paní Borneové místní prokurátorka Line Bonnet Matisová. Abdalmaš, původem ze syrského města Al-Hasake, se nedávno rozvedl se svou 26-letou manželkou, s níž má 3letou dceru.
Manželé, kteří spolu žili ve švédském Trollhatanu, se rozešli před 8 měsíci a již 4 měsíce nejsou v kontaktu. Jeho bývalá manželka, která hovořila pod podmínkou zachování anonymity, uvedla: volal mi asi před 4 měsíci. Žil v kostele. Dodala, že se mu nepodařilo získat švédské občanství. Podle dokumentů, které viděl deník Aftonbladet, žil muž s nožem, tedy ten útočník, během 10 let, které strávil ve Švédsku s pořádaným životem. Na tamní střední škole studoval švédštinu i angličtinu a se svou ženou se připravoval na povolání zdravotního bratra. Byl však odsouzen za to, že ve Švédsku neoprávněně žádal o sociální dávky. Byl mu uložen podmíněný trest a pokuta. V létě loňského roku byl jeho 3. pokus o získání švédského občanství zamítnut, a tak se rozhodl odcestovat do Francie, kde požádal o azyl. O azyl ve Francii požádal v listopadu loňského roku, ale 4 dny před zahájením tohoto barbarského útoku mu byla žádost zamítnuta, protože ve Švédsku již měl status uprchlíka. Útočník mohl do Francie vycestovat legálně díky svému statusu uprchlíka ve Švédsku. Uprchlík se může v EU totiž volně pohybovat. Francouzská premiérka Elisabeth Borneová uvedla, že v době zatčení měl u sebe švédské doklady totožnosti a švédský řidičský průkaz. Vyšetřující zdroj rovněž uvedl, že Abdalmaš byl deklarovaným a zbožným křesťanem, který měl v době zatčení u sebe modlitební knížku a křížek. Vyšetřovatelé se snaží pochopit důvody Abdalmašova zběsilého ranního řádění ve Sluném veřejném parku. Na děsivém videu z útoku je vidět, jak Abdalmaš, oblečený v černém s asi 10-centimetrovou dlouhou čepelí a s náhrdelníkem, vbíhá na malé dětské hřiště a opakovaně bodá do batolete v kočárku, zatímco se ho jeho křičící matka snaží před útokem ochránit. A to je právě ten záznam, který jste vy, posluchači, slyšeli. Syrský uprchlík s nožem v ruce křičel ve jménu Ježíše Krista, když běžel ke křičící matce, jejíž chlapeček je v kočárku, načež místní muž útočníka udeřil svým batohem a zahnal ho pryč. Muž s nožem však znovu skočí na dětské hřiště a rozběhne se k matce s batoletem. Žena křičí a snaží se syna chránit tělem, ale Abdalmaš ji rychle obejde a chlapce 2x bodne. Je vidět, jak batole křičí bolestí, zatímco matka a vyděšení rodiče křičí o pomoc, zatímco útočník opět utíká pryč. Krve prolití však pokračuje. Abdalmaš H. běží zpět k dítěti v kočárku a před očima jeho zděšené matky ho opět bodne, než ho zažene místní muž, který po něm hodí tašku. Další video, pořízené několik minut po pobodání dětí, ukazuje, jak útočníka místní obyvatelé pronásledují přes park. V pozadí je slyšet, jak rodiče volají o pomoc pro své zraněné děti. Krátce poté na místo dorazila ozbrojená policie, která podezřelého pronásledovala, než se ozval výstřel a útočník padl k zemi, načež s policisty zoufale zápasil. Abdalmaš H. byl zkrocen a zatčen za útok, při kterém byly vážně zraněny 4 děti a 1 dospělý člověk.
Útočník byl policií lehce zraněn a převezen do nemocnice. Všechny čtyři dětské oběti, mezi nimiž jsou britský a německý chlapec, jsou v kritickém stavu v místní nemocnici. Policejní zdroje sdělili televizi BFM TV, že dvouletý chlapec a jeho tříletá sestra jsou v kritickém stavu. Podle CNews byla při útoku zraněna také dvouletá britská dívka a 22měsíční německý chlapec. 70letý muž, který v době útoku nožem seděl na lavičce, byl údajně bodnut do krku a převezen do nemocnice. Již jsme vyslali britské konzulární úředníky, kteří cestují do oblasti, aby byli k dispozici a podpořili rodinu, řekl na tiskové konferenci během cesty do Paříže britský ministr zahraničí James Cleverly. Německý kancléř Olaf Scholz prohlásil: Německo je šokováno tímto odporným a zavrženíhodným útokem v Annecy, který postihl i německé dítě. Svědkem tohoto zvěrstva byla třída středoškoláků. Po traumatizujícím incidentu se jim nyní dostává poradenství. Svědek, který uvedl své jméno Ferdinand, popsal útok televizi BFM TV následovně. Vyskočil na hřiště, začal křičet a pak se vydal směrem ke kočárkům a opakovaně bodal do malých dětí nožem. Matky plakaly, všichni utíkali, řekl George, další svědek a majitel nedaleké restaurace. Další svědek, který si nepřál být jmenován, uvedl: Ten muž křičel anglicky a vyvolal naprostou paniku, když začal útočit na ty malé děti. Chtěl zranit co nejvíce lidí, způsobil masakr. Malé děti byly jeho snadným terčem. 18letá Matilde Fuzatová, která byla ve sportovní třídě nedaleké školy, řekla: Viděla jsem, jak matka zvedá ze země dítě. Další svědek řekl deníku Le Dauphin: Viděli jsme osobu, která útočila na děti hrající si hry. Na malé, zřejmě ti byli jeho cílem. Poté, co se ho lidé snažili zastrašit, odešel a potom zasáhla policie. Bývalý fotbalista Liverpoolu Anthony Letalek uvedl, že viděl skupinu lidí, kteří za ním běželi, než na něj jedna matka zakřičela: Utíkejte, utíkejte, je tu někdo, kdo všechny pobodává podél jezera, bodá děti, utíkejte pryč. No a pokračoval: Byl jsem tak překvapený. Pokračoval jsem dál a pak se najednou přede mnou objevil ten chlap. Pak jsem uviděl policii, která byla 10 metrů za ním, ale ještě se jim ho nepodařilo dostat. Byl tak blízko mě, tak se mu uhýbal z cesty. Letalek, který v době útoku běžel v parku, dodal: Chtěl všechny napadnout. Uhnul jsem a on se vrhl na starého muže a ženu a starého muže pobodal. Talek tvrdil, že policie podezřelého před ním postřelila, aby útočníka zkrotila. Cituji: Řekl jsem policii, zastřelte ho. On všechny pobodal. Zaútočil jednou, dvakrát. No a potom začali střílet. Stříleli přede mnou na toho člověka. On spadl na zem. Potom jsem pokračoval v cestě. Pak jsem viděl před jezerem děti na zemi. Strašně moc smutné. Ale ta policie, ta pomalost, toho jsem si všiml. Ta pomalost byla neuvěřitelná. Ta pomalost něco spustit, tedy střelbu.
Ten chlap měl čas dvakrát bodnout tátu. Mluvil anglicky. Ze začátku jsme si všichni mysleli, že je to zinscenované, ale s křikem lidí jsem si uvědomili, že je to skutečnost. Jeden muž řekl televizní stanici BFM TV, že viděl, jak první pomocníci pracují na malých tělech, možná tříletých nebo čtyřletých. Matky plakaly, všichni utíkali, řekl George, majitel nedaleké restaurace. Prodavač zmrzliny, který pracuje v parku u vody, potom řekl, že tam útočníka viděl už před několika dny, když se díval na jezero obklopené horami. Už jsem ho viděl. Seděl na lavičce před dvěma až třemi dny, řekl televizi BFM TV. Díval se na jezero jako každý jiný, řekl svědek, ale dodal, že podezřelý seděl s třesoucí se nohou a velkou černou taškou. Vyšetřující zdroj uvedl, že Abdalmaš strávil hodně času v Annecy. Byl na náměstí v parku, když kolem 9 hodiny 45. minuty ráno začal útočit. Nevybíravě se zaměřil na děti a zranil také jednoho dospělého, tvrdí zdroj. Na ověřených fotografiích zveřejněných na sociálních sítích bylo vidět, jak se Abdalmasih H. blíží k dětem v šortkách, slunečních brýlích a s šátkem kolem hlavy, než zahájil útok. Po krátké potyčce byl tento muž brzy zatčen. Na videu je vidět, jak 3-2 ozbrojení policisté a jeden muž přišpendlili útočníka na trávu, než byl odveden. Sám Abdalmasih byl policií vážně zraněn, protože francouzská média uvedla, že byl zraněn lehce, když to ta německá uvádějí, že byl zraněn těžce. Takže Němci opět samozřejmě lžou. A to je samozřejmě zpráva teďkon, ta druhá část, z ARD, z veřejnoprávní. Francouzský ministr vnitra Gérald Darmanin napsal na Twitteru: několik lidí, včetně dětí, bylo zraněno osobou ozbrojenou nožem na náměstí v Annecy. Osoba byla zadržena díky velmi rychlému zásahu policie. Pan Darmanin potvrdil, že bylo zraněno 5 lidí, včetně 4 malých dětí, z nichž 2 jsou v intenzivní péči. Francouzský prezident Emmanuel Macron na Twitteru napsal: naprosto zbabělý útok dnes ráno v parku v Annecy. Děti a jeden dospělý se nacházejí mezi životem a smrtí. Národ je v šoku. V myšlenkách jsme s nimi, stejně jako s jejich rodinami a záchrannými službami, které se zmobilizovaly. Místní politik Antoine Armand na Twitteru uvedl, že terčem odporného útoku se staly děti na dětském hřišti. Cituji: zatím víme jen velmi málo, ale veškerou svou podporu věnuji obětem, příbuzným, orgánům činným v trestním řízení a záchranářů. No a já tady nebudu dál číst to, co různí politici se k tomu vyjadřují, protože z toho je mi samotnému, se přiznám, ještě možná nebo stejně tak špatně jako z toho činu. Nicméně moment, tak co je důležité, že čtvrteční útok pravděpodobně podnítí větší kontrolu francouzské imigrační a azylové politiky, přičemž samozřejmě se ozvali zejména pravicoví politici, jenž dlouhodobě kritizují tu uprchlickou politiku, nejen vnitrostátní, ale zejména tu evropsko-unijní. No a musíme vyvodit závěry bez naivity s pevnou a jasnou myslí, což dodal Eric
Chioty z republikánů. Vyjádřila se k tomu taky samozřejmě za stranu Národní sjednocení Marine Le Pen, která napsala, že se zprávu dozvěděla s hrůzou a zděšením. A útok vyvolal novou debatu o přistěhovalectví, a to především nejen ve Francii, ale i v Německu, ale k tomu se dostaneme až po přestávce. Takže já se s vámi, vážení a milí posluchači, budu za 10 minut ve 20 hodin a 15 minut těšit opět naslyšenou. Prostor budete mít zejména vy, takže určitě můžete využít nebo využijte telefonní číslo do studia 608 065 958. Já se budu těšit jak na vaše zprávy, tak na vaše telefonáty, takže za 10 minut opět zde ve studiu Berlín na Svobodném rádiu naslyšenou. Vážení a milí posluchači, opět vás vítám po přestávce ve vysílání studia Berlín Svobodného rádia v jeho druhé části, tedy telefonní číslo do studia 608 065 958. Nyní je čas určen zejména pro vás. Než se dostanu k vašim dotazům, tak já ještě dokončím v podstatě tu zprávu z první části vysílání, která se týká toho tedy hrůzného případu, který se odehrál dnes ve Francii. A nyní to vezmeme z Německa, protože tam útok vyvolal novou debatu o přistěhovalectví. Útok ve Francii vyvolal nejen ve Francii, ale i v Německu novou debatu o imigraci. Pravicovým politikům je jasné, že za podobné incidenty může nekontrolovaná masová imigrace. Je zajímavé, že přímo takto to uvedla veřejnoprávní německá ARD. Po útoku v Annecy reagovali především konzervativní a pravicoví politici napřímo. Za takové incidenty může nekontrolovaná masová imigrace do Francie, řekl Olivier Malix, vedoucí parlamentní skupiny konzervativní strany Les Républicains ve francouzském parlamentu. Cituji, pokaždé má zlo stejnou příčinu. Vysvětlil, že jde o imigraci, která se zcela vymkla kontrole. Příliv lidí, který už vůbec nekontrolujeme. Ještě ostřejší kritika zazněla jako obvykle od pravicové strany Národní shromáždění. Francie musí převzít zpět kontrolu nad imigrací, požadoval zástupce předseda strany David Rachlin a obvinil z toho pravidla Evropské unie. Poslankyně RN Laure Lavalette si v televizi BFM stěžovala, že migranti jako pachatel z Annecy nejsou důsledně deportováni. Premiérka Elizabeth Borneová se do diskuze na téma imigrace moc nepouštěla. Po útoku odletěla přímo do Annecy. Během svého vystoupení tam vyjádřila soustrast obětem a jejich příbuzným. Jsme šokováni tímto odporným a hnusným činem, řekla. Když se obětí stanou děti, myslím, že se nás to všech hluboce dotkne. Celá země je v šoku. V šoku jsou samozřejmě zejména obyvatelé Annecy, města ve francouzském alpském regionu. Pro zdejší lidi bude letošní 8. červen smutnou vzpomínkou, řekl starosta François Astorg ze strany Zelených. Odsuzujeme tento hrůzný čin a věřím, že se ke mně všichni připojí a popřejí obětem brzké uzdravení a také jejich blízkým.
No ale ve čtvrtek ráno, krátce po 9:30, tedy kdy vtrhl syrský občan na dětské hřiště poblíž jezera v Anesi, s použitím nože vážně zranil 6 lidí, včetně, jak jsem zmínil, 4 dětí. Bývalý profesionální fotbalista Anthony Letalec běhal podél břehu jezera a byl svědkem útoku, jak následně popsal na Instagramu. Policie pachatele zastavila a zatkla. 31letý muž žil ve Švédsku 10 let, naposledy tam byl uznán jako uprchlík. V listopadu také požádal o azyl ve Francii, který mu byl před několika dny zamítnut, protože tento status již má v jiném členském státě Evropské unie. Podle počátečního vyšetřování nelze předpokládat teroristický útok, jak uvedla Lynette Bonnet Matisová, pověřená státní zástupkyně. Neexistuje žádný zřejmý teroristický motiv. Protiteroristický prokurátor v současné době události prověřuje. To je v takových případech obvyklé. V tuto chvíli však nemáme žádné náznaky možného teroristického pozadí. Do činu nebyl zapojen ani alkohol nebo drogy. Syřan nebyl úřadům znám ani pro jiné trestné činy, s výjimkou těch podvodů na sociálních dávkách. Údajně se označil za křesťana, což je v kontextu nové debaty o imigraci zajímavý detail. Konzervativní strana LR se totiž během uprchlické krize v letech 2015-2016 vyslovila pro imigraci křesťanských Syřanů, s čímž reportér France Info konfrontoval lídra frakce LR Malikse. Otázce masy lidí přicházejících do Francie se Malix vyhnul. Eric Zemmour, jeden z kandidátů v posledních prezidentských volbách, zásadně zpochybnil, že by šlo o křesťana. To může tvrdit kdokoliv, řekl tento politik. Takže to je k tomu otřesnému případu vše. Já jenom se vyjádřím k těm videím, protože jsem jich viděl spoustu. Jsou skutečně, jsou otřesná. Jsou opravdu otřesná, když si člověk uvědomí, že se nedívá na produkci Hollywoodu nebo na horor, ale že se dívá na několik hodin starou skutečnost. Ten člověk byl, ještě doplním, podle dalších informací z médií, samozřejmě převezen, nebo ne převezen, ale je v rukou psychiatrů. Takže se velmi brzy opět dočkáme vlastně vyjádření, že se jedná o psychicky nemocného člověka. Takže to je z těch detailů k tomuto případu ode mě vše. Proč o tom mluvím? Protože Evropská unie opět tlačí na změnu azylového práva Evropské unie. Opět po dlouhé době vytáhli otázku reforem dublinských dohod a opět se snaží o zavedení takzvaných povinných kvót na přerozdělování uprchlíků, což má takovou novinku oproti tomu poslednímu návrhu, který se nazýval Dublin 4, tak zde by měl stát, který odmítne podle přerozdělovacího systému platit pokutu 22 tisíc eur za jednoho uprchlíka. Dřív, co si tak vybavuji, tak to bylo, myslím, buď to 10 nebo 15 tisíc, takže to zvedli. Uvidíme, jestli jim to projde Evropskou radou. Já předpokládám, že ne, protože 100% Polsko a Maďarsko se opět minimálně postaví proti. Ale ty tlaky jsou tam samozřejmě v Bruselu enormní. Takže
Toto je potřeba sledovat a dávat si na to pozor. Jinak ještě doplním, že Itálie a Německo mají již několik týdnů, pardon, měsíců, vyhlášenou takzvaný nouzový migrační stav, protože jejich kapacity jsou naplněny, jsou vyčerpány, nemají už kam nové uprchlíky v podstatě ubytovávat, nemají kapacity ani v dalších směrech, jako je zdravotnictví, školství a tak dále. Takže proto potřebují tento přerozdělovací mechanismus, aby tu masovou migraci, která dále do vlastně v Evropě probíhá, nebo do Evropy probíhá, tak aby tou masovou migrací zaplnili i další členské státy, a to zejména ty, které se té masové migraci až doposud bránily. Takže to je k tomuto. Dále se vrátím k té zprávě, kterou jsem vám četl taktéž v té první části, a to ke zprávě týkající se právě Elona Muska a Twitteru. Protože Elon Musk se stal tím, že uvolnil ta pravidla na Twitteru, tak se stal trnem v oku bruselským byrokratům. Elon Musk už se vůbec netají konzervativními názory. Netýká se to například jen těch cenzurových názorů, cancel culture a podobně, ale týká se to i teďkon aktuálně toho genderu a těch duhových nebezpečných nesmyslů. Takže je to vidět i na tom Twitteru. A skutečně já každému doporučuji, kdo tam nemá účet, založte si ho tam, protože se stoprocentně dočkáme doby, kdy ten Facebook bude téměř nepoužitelný. Kdo by chtěl vidět ty záznamy, a upozorňuji, že jsou opravdu silné, z té Francie, tak i já je mám na Twitteru, takže se může podívat. Tak, jako další se dostanu tady k SMS-kám. Mám tady SMS-ku od paní posluchačky Pálkové. Ta se ptá, dobrý večer, máte nějaké info ke cvičení na to? Děkuji. Tak informace ke cvičení na to přinášíme průběžně, každou středu minimálně. Ta nejzásadnější informace je taková, že to cvičení na to se týká zejména Německa, protože nad německým vzdušným prostorem budou probíhat ty cvičné manévry, ale je uzavřen i například koridor na letiště do Čáslavy, takže dochází i k omezením určitých civilních letů, například z ruzinského letiště a tak dále a tak dále. Takže to jsou tedy informace k této zprávě. Tak, vy můžete, vážení posluchači, volat do studia. Určitě toho využijte, protože máme půl hodiny, takže je potom škoda, když voláte 2 minuty před koncem vysílání. A podíváme se na další věc, o které jsem chtěl hovořit. A tou je připomenutí
srazu Svobodného rádia, který se uskuteční 17. června. Takže já budu rád, když se nás tam po dlouhé době sejde samozřejmě co nejvíce. Dále jsme měli zprávu týkající se toho covidu, respektive těch digitálních pasů. Ale máme tady první telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, jste pan Steněk? Ano, dobrý večer. Jo, tady je Milena zase. Jo, já vás zdravím, paní Mileno. Já jsem dneska mám lepší náladu. Já jsem rád. Ale ta situace ve Francii je šílená. Tady se to děje v Německu přece jednou za 14 dní něco podobné ve vlacích a tak dále. A já si myslím, problém je ten, že ty lidi, a vždycky je otázka, a kde to bylo? Aha, ve Francii, no jo, to je daleko, jo. A ti politici vědí, že buď to jsou bezdětní, anebo jich se to netýká, protože děti mají ochranku, že jo. Ano. Je to příšerný, ale měli bychom něco proti tomu dělat. Nevím. Tak. Já si myslím, dokud se nestane nějakému důležitému dítěti něco od nějakého soudce nebo něco takového, že se nic nezmění. Teď nám to slibují už 3 roky, že se něco změní. Nic se nezměnilo. Ale nevím, jestli můžu přijít na normální téma díky tomu cvičení. Máme času spoustu, takže můžete máme klidně. Máme, všichni normální lidé mají strach. Začíná se to zostřovat. A já bych dávala takovou radu, já jsem se včera koukala do internetu, kam ty důležití politici se vypáří. Jo? To by pro nás mohlo být takovej jako bod, kdyby jsme se měli dávat bacha, abych pravdu řekla. Tak jsem se koukala na ty důležitý a ty programy tam jsou jenom do 9. júni, dál už to není. Víte, pochopil jste mě? Ne, který programy máte na mysli? Já mluvím o tom, že když ty důležitý politici jako z Francie, z Anglie, ano, Německa se vypaří někam daleko, takže by mě měli být na pozoru, protože určitě třeba dostanou varování. Fialka ne, Fialínek, ten není důležitý. No tak jasně. Ale tak jsem se na ty programy jejich koukala, kam by jako jeli nebo letěli a bohužel ty programy tam jsou jenom do 9. júni. Teda června. Jasně. Už víte, co tím myslím? Ano. Jo, takže měli bychom se dát dohromady a pozorovat to, kam se vypáří pan král, ten novej Anglie, jo, a Macron, ty si myslím, že jsou takový ty nejdůležitější možná tady z Německa a tím bychom se třeba dozvěděli, jestli se něco chystá. Ano. Jo, tak jsem to myslela. Určitě by to byl důležitý ukazatel. No, právě, přemýšlím, protože já mám taky vnučky, mám dceru a člověk si dělá starosti, že jo, to je jasný. A s tou Čáslaví, já jsem včera mluvila s panem Kapalem, tam byl ten pan Kratochvíl, ten je toho názoru, že si tam budou dělat bábovičky, ty zelení mužíci v té Čáslavi a po tom východním Německu, já jsem se koukala, kde budou přistávat, je mapa na internetu. Ano. Takže já si nemyslím, že si budou dělat bábovičky. Já si myslím, že budou lítat a hlavně v noci je tam napsaný. Je to v německých novinách, je všechno napsané podrobně, jak to bude fungovat. Já jsem včera... Povídejte. Já jenom, že jsem včera jel z Brna do Prahy, protože jsem tam měl v 6 hodin večer seminář a já jsem byl překvapený, kolik těžký vojenský techniky jsem po cestě potkal, jo. To prostě, to jsem nikdy neviděl, takže to cvičení jako... Já tady mám Evropu v baráku, takže já běhám vždycky tady k mojí
známý kruhce, protože to má jiný zprávy než já. Hmm. Já to kontroluju ze všech stran, i z Afriky a tak dále. A jasně. Já to tady nechci říkat, ale ta paní mi říkala dost špatnou zprávu. Hmm. Dobře. Protože má zprávy z té druhé strany, takže bychom měli být na pozoru. Mm-hmm. Já teda, jestli kdyby se to nějak, to tak balím kufry a mizím do Švýcarska nebo do Rakouska, kde bydlí moje dcera. Jo. No. Ale měli bychom být na pozoru, opravdu. Mm. Takže dávám posluchačům tip, když se tam Pepa taky kouká pořád do toho, tak Pepa, náš známý, já moc pozdravuju, umřel mu pejsek, je mi ho líto. Hmm. Takže když někdo se něco dozví, tak se ozvěte, aby jsme něco věděli. Mm-hmm. Paní Mileno, můžu se... Zdravím. Počkejte, já mám dotaz totiž ještě na vás jeden. Vy jste taky v Německu. Já jsem v Německu, no. Ano, já jsem teď četl a já sleduju ty zprávy politický hlavně. Četl jsem, že ty poslední průzkumy dávají AfD alternativě pro Německo 19%, že je na druhém místě v podstatě v těch průzkumech. Jo. Já bych jenom se vás chtěl zeptat, protože my jsme o tom mluvili, jestli je to nějaký podle vás nějaký teda pozitivní vývoj a jestli si myslíte, že ty preference jim budou spíše narůstat, a nebo je to jenom takovej záchvěv, že to třeba média zase se jim to podaří schodit dolů? Ne, já si myslím, že je to opravdu tak hlavně trend teda ve východním Německu, kde mají už asi 40%. Nechápu, když srovnám východní Němce s Čechama, tak to je... Ty se přece měli hůř za socialismu s Ruskem, jak my, a přesto... Ty se nenechali očkovat, ty myslí úplně jinak. Hmm. Ale prostě tady jako Němci dávají hlavu do písku, nemluvějí a dělají. Hmm. To je v Rakousku to samé. Tam kritizují, protože nikdo nechce to nahlas říct a pak jde a volí ty, který jsou kritizovaný v médiích. To by. Hmm. Ano. Ale to nevíte novinku, že AfD chtějí zakázat tu stranu. To vyšlo včera. Aha, tak to jsem teda nějak přehlídnul. No. Tak se dívejte, protože já se koukám do YouTube na Němce, na Čechy, na všechny možný, takže tam to včera vylezlo. Mhm. Že chtějí, já si myslím, že se jim to nemůže podařit, ale vylezlo to, že tu stranu chtějí zakázat, protože jsou jako, jak by se to řeklo, no, jako špatný. Ano, no, jsou, tak, je tak to se... politická konkurence, je to systémová konkurence a to se jim no, nelíbí. Jsou to paní profesoři, nejsou pitomci, že jo, pan Klaus, ten tady byl dokonce, se s nima scházel ve Stuttgartu, to jsem taky řekl, ale to už je díl. Ale já si myslím, že lidi jsou naštvaný a že ty lidi jako já, ty normální lidi, že je budou volit. Mm-hmm. Dobře. A ve východním Německu tam určitě, tam budou mít určitě 40%. Mm-hmm. Ale samozřejmě je to tady jako u vás, že jo, že prostě Babiš se s Okamurou nikdy nedá dohromady. To znamená, že CDU by se s nima taky nedalo dohromady, takže by to byl zase pas. Mm. Ono možná asi nezbyde fakt nic jiného, i když je to strašný, ale já jsem prostě jako spíš realista, že ono se bude muset opravdu stát něco hodně, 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 co celo jako špatného, co ty lidi jako hodně strhne na kolena, aby potom Zdenko, já masově si myslím, že se stane něco hodně, hodně strašného, protože my tady dostáváme ty za to topení a za tu vodu vždycky o rok dozadu, jo? Jo. A ty lidi si topili a uvodňovali a já nevím, jasně, jak to mám říct. A to dostanou až příští rok, to za tenhle rok. Takže až dostanou ty tisíce těch euro, tak to se zblázně. Tak jen to taky začne, protože vy máte jako v Čechách ty lidi, ani moje vlastní máma mi to nevěří, kolik je tady chudých lidí. Mm.
kolik je tady chudých důchodců. Tady si nevydělávají všichni lidi 2,5 tisíce euro, tady mají lidi 1200, 1300 euro a byt stojí 900 nebo 1000 euro, tak jako tady, jsou, tady máme pojištění na všechno, tady se z důchodu platí zdravotní pojištění a ještě daně. To mi taky nikdo nevěří, jo, v Čechách se vůbec, jako moje máma šla 55 do důchodu a od té doby neplatila zdravotní pojištění. Jo, takže prostě já už to ani nikomu nechci v Čechách říkat, protože oni si myslí, že lžu. No, já se ale s tím setkávám taky, ale máte pravdu, protože ani já rozhodně nemám těch 2,5 tisíce euro měsíčně, to jako ani zdaleka ne. No, to já no si... ale já mám kamarádku architektku a ta si vydělala 1600 euro čistýho a 900 euro platila jenom nájem. Ano. To není, u vás se říká nájem s vodou, s topením, to je jenom čistý nájem a k tomu přijde voda, topení, elektrika, počítač, televize a tak dále. Jo, to je to kaltmíte. No. A pak jsou ty nebenkosten, které ještě jsou další stovky eur. No přesně tak a k tomu přijde auto a teda, teda, teda. A teď ještě to drahé jídlo. Já jsem si teda v obchodech všimla, že lidi nakupujou méně. Jo, já taky. Tady v Čechách teda jako úplně. Jako ne, já tady v Německu jsem si všimla. V Berlíně já taky. Vám řeknu, a ještě vám řeknu jednu věc, že zjišťuju, že v určitých věcech, třeba dneska jsem viděla brambory, které byly nějak nastřižené a brambory tam zmizely a dokonce tam nejsou ani vajíčka, že se lidi strkají vajíčka do kafe. No tak to je teda, řekněme, zajímavý minimálně vývoj. A nebo karbanátky si rozstřihnou, já jsem si vzala sýr, ten byl prázdný, takže a já tady nebydlím v nějaký chudinský čtvrti. Já bydlím už Stuttgartu kousek. No jako tak to jste v hodně bohatý čtvrti. No, ale přesto to tady tak je. Jo. No já nechci zdržet, aby se tam dostali ty ostatní, ale prosím si posluchače, sledujte ty důležitý politiky, aby jsme byli informovaní a ještě třeba něco mohli rychle udělat. Dobře, paní Mileno. Takže moc krát děkuju. Já se zase ozvu, hezký večer. Určitě. Všechny moc zdravím. Nashledanou. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak a máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Tady je další Milena. Zdravím vás, paní Mileno. Tentokrát teda z jižních Čech. Já vás zdravím a zdravím celý rádio, ráda vás poslouchám. Jsem teda zděšená z toho, co se stalo v té Francii. Ale já mám úplně jinou otázku. Já jsem poslouchala pana Kapala a tam v té interakci měl dotaz, jak se daří panu Baštovi a on na to neodpověděl. Takže se ptám, jestli máte nějaké informace, jak je na tom zdravotně. No, dobře, paní, děkuju, já budu teda poslouchat, poslouchat z toho. Dobře. Krásný večer a držte se a celý národ, ať se drží, protože to, co se tu děje, to je jeden z opravdu fialový hnus. Je, máte pravdu. Tak jo, děkuju. Fialový hnus. Děkuju, taky budu poslouchat. Díky, naslyšenou. Tak, já paní Mileně odpovím po dalším telefonátu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Jeden z opravdu fialový hnus. Tak, halo, slyšíme se? Děkuju. Tak, tady nám trošičku zazlobil asi telefon. Tak, já odpovím paní Mileně, nebo spíš jí asi zklamu, i když nerád, spíš neodpovím. Protože já vím, co se s panem Baštou děje, ale vzhledem k tomu, že zde bylo, že je zde... vlastně přání, aby se ty informace nešířily nebo nedostávaly na veřejnost, tak já toto přání musím a budu samozřejmě i respektovat a tedy já se k tomu tak jako Vladimír
vyjadřovat bohužel tedy nebudu. Já doufám, že se na mě paní Milena a posluchači nezlobíte, ale přeci jenom jedná se o, řekněme, soukromou záležitost, zdravotní stav, a pokud ten člověk si nepřeje, aby se to jako říkalo veřejně, tak já toto respektuji. Takže se omlouvám, ale nemohu na to odpovědět. Tak, posílá nám SMSku pan posluchač z Vysočiny. Dobrý večer. Tak máme tady ještě jeden telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Vratislav z Jižní Moravy. Dobrý večer. Poslouchám vás a pozdravuji vás i posluchače a mám pár otázek na to dění ve Francii. Když máte tolik výdejí z toho v vozovkách nebo z toho masakru, tak co dělali ti lidé? Ty to jenom natáčeli a nic nedělali, nebo co? Co je to za lidi? To v ní si musí jít pomoc, ne? Dobře, že se na to, pane Vratislave, ptáte. Moje logická úvaha. Pozdravujte všechny posluchače, naschledanou. Pane Vratislave, naslyšeno, já vám odpovím. Tak, já jsem rád, že pan Vratislav položil tuto otázku, protože na tom videozáznamu mě zaujala a opravdu velmi nemile překvapila jedna z věcí. A to ta, že tam skutečně proběhlo několik lidí před tou kamerou nebo před tím mobilním telefonem, kterým to bylo zaznamenáváno. Když tam ta žena, ta matka těch malých dětí křičela o pomoc a byl to například jeden mladý muž, který si tam šel jenom jako sportovně zaběhat. On se jenom poohlédl a běžel dál. Běžel pryč. Je to smutné, ale ta realita skutečně taková je. Takže byl tam potom ale další mladý člověk, na sociálních sítích je i vyfocen, který vlastně, tuším, že sportovní taškou, šel do konfliktu s tím Syřanem a v podstatě ho odehnal nebo vyhnal z toho dětského hřiště. Takže ten byl statečný a ten se tedy těch lidí zastal. Ale jak říkám, proběhlo tam pár lidí v rámci toho záznamu. Teď se mi vybavil tenhle ten mladý muž, nevypadal rozhodně jak nějaká chudinka, myslím tělesně, přesto té ženě nepomohl. Takže to je odpověď panu Vratislavovi. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro. Zdravím vás, tady Olga Králová z Dobronína. Moc ráda vás poslouchám, ale dneska bych měla takovou speciální prosbu. Jestli bych nemohla oslovit vaším prostřednictvím někoho, kdo pojede na sraz Svobodného rádia. Já zoufale už sáním teda dopravu, protože mi několik jich jako vybouchlo možnost. Někdo z Havlíčkova Brodu, z Jihlavy, nebo kdo by cestou, jo, může to být i zdál, já bych nastoupila prostě u dálnice na sjezdu u Jihlavy. Tak jestli by se někdo našel, kdo by se mi ozval a měl by volné místo v autě, protože bych tam moc ráda jela. A když tak řekněte, kam vám posluchači mohou napsat nebo zavolat? Mám říct telefon třeba? No, jak chcete vy, jo, můžete. 604 468 380. Jsem na Facebooku
Olga Králová, Dobronín. Dobře, tak jo, určitě jsem rád, že jste takhle se zavolala, protože já doufám, že se někdo najde. Já se teda přiznám, že já po D1 kolem té Jihlavy a tam, jak je ten nájezd vlastně z Jihlavy a z Hradce Králové, projíždím, ale já už jedu o den dříve. Takže, protože já mám s Vladimírem společný vysílání, jinak já bych vás vzal osobně sebou. To jste moc hodný. Tak. Děkuji za tuhle možnost, že mi umožnil se obrátit na někoho a třeba se mi někdo osne. Určitě, moc rád, rádo se stalo. Tak jo. Děkuji moc krát. Mějte se. Já se přihlásím. Dobře, tak jo. Mějte se hezky a děkuji za zavolání. Naslyšenou. Takže prosím vás, jestli máte někdo možnost, tak určitě se ozvěte, protože ten sraz se dlouho nekonal, tak ať se tam sejdeme v co největším počtu. Jinak já jsem se na tom místě byl podívat, je to tam opravdu krásný, je to tam, řekněme, no uvidíte sami. Ale já jsem z toho nadšený. Tak, dobrý večer, pane Chytro, prosím, máte nějaké informace o Kachovské přehradě na Ukrajině a jaký mají na to názor Němci, Tomáš z Vysočiny? Tak já o Kachovské přehradě mám v podstatě těch názorů je spousta. Těch názorů je spousta, ale je zajímavý, co přinesl New York Post, který tedy zveřejnil zprávu o tom, že Evropská unie a NATO okamžitě si byli jisti, že za tím protržením stojí Rusko, na rozdíl od Američanů, kteří v podstatě ještě včera, nevím, jak je to dneska, protože jsem se k těm zprávám nedostal, ale ještě včera tvrdili, že vůbec nevědí, co se tam v podstatě stalo, nebo kdo byl pachatelem. Takže to je jenom taková informace a interní informaci mám, která se mi včera dostala, že, a to je přímo od jedné paní, která byla včera na, nebo převčírem na ukrajinských hranicích a říkala, že jakmile se vlastně došlo k tomu zatopení, zaplavení těch oblastí, tak na hranicích, že čekala 16 hodin, protože jsou tam opět plné autobusy lidí, kteří směřují směrem do Evropské unie. Takže to jsou teda informace, které mám k tomuto. Zdraví, mohu se zeptat, kde mohu sledovat informace, o kterých mluvila paní Milena a podobně. Děkuji, Martina Spíště. Tak paní Milena sleduje informace, předpokládám, na německých serverech, na ať už je to asi německý mainstream, tak možná i kanály na sociálních sítích. Já přesně nevím, které ty kanály to jsou, ale paní Milena poslouchá rádio, takže třeba nám zavolá a prozradí vám, jaké ty kanály sleduje. Tak, jdeme na další SMSku. Tak, ozval se nám po dlouhé době pan Vajíčko, takže už jsem vás dlouho neposlouchal, rušit šváby, on teda asi chtěl napsat ruský šváby, je to síla poslouchat ty bludy, incident ve Francii může udělat psychopat i u nás a kdokoliv. Čest práci Chytrou, Line tedy Šulíne. Tak já děkuju,
Já děkuji panu vymletému vajíčku za jeho milou SMSku a za to, že se po dlouhé době, ozval. A v podstatě já nemusím na toto nikterak jinak reagovat. Pane vajíčko, my jsme rádi, že nás posloucháte. Já jsem moc rád a určitě řekněte i vašim přátelům a známým z Neoliptardího klubu, ať nás poslouchají, aspoň budeme mít vyšší posluchovost a určitě budeme moc rádi. Tak, dobrý večer všem. Zdeňku, byla by nějaká šance, aby se spojila veškerá alternativa a oslovila co nejširší veřejnost k demonstraci za mír? Děkuji, Jiří L.H. Bezděkov. No, podívejte se. Já se strašně nerád vyjadřuju k takovým těm věcem, jako jsou, jako je spojování vlastenecké scény a tak dále. Já vím, že toto ani v roce 2015 nefungovalo a v podstatě to nefunguje dodnes, protože vždycky na té scéně máte lidi, kteří se buď to chtějí někam dostat, nebo se chtějí dostat k penězům, a nebo prostě se chtějí dostat, k, řekněme, k ovládnutí celé té masy, když to řeknu zjednodušeně. Jediná cesta, kterou já považuji za rozumnou a relevantní, tak je cesta, která proběhla před několika lety v Německu, kdy se vlastně drtivá většina ať už velkých aktivistických skupin, jako to byla Pegida, nebo i malých politických stran, teď si nevybavím, který to byly, protože už je to dlouho, tak udělali to před volbami a řekli, že se vzdávají jakékoliv snahy nebo jakéhokoliv snažení dostat se jako přes volby do politických postů a vyzvali všechny, ať podpoří ve volbách AFD. A toto skutečně zafungovalo a ty skupiny, iniciativy, spolky, ty fungují dále. Ale AFD to v tom Německu, řekněme, posílilo. Takže a hlavně jí to stabilizovalo. Protože ta důvěra těch lidí v to, že i na té politické úrovni tuto stranu podporují, tak v podstatě byl důkazem pro ty lidi toho, že je to z politického hlediska jediná správná věc. Takže v tuhle cestu vidím i já, a dokud se něco podobného nestane i u nás, protože já jsem realista, tak tady k žádnému takzvanému sjednocení nedojde. Co se týče podpory té demonstrace za mír, tak já nevidím důvod, proč by neměla být podpořena, takže to ale záleží na každém tom, já to slovo nemám rád, subjektu. V podstatě to záleží na nich. Tak, vážení a milí posluchači, uteklo nám to jako voda. Já vám moc krát děkuju za vaše SMSky. Dneska jsme je stihli všechny i všechny telefonické rozhovory. Já se s vámi budu těšit na slyšenou a nenechte si ujít následující pořad, který se týká velmi významného výročí. Já se budu těšit v příští týden s vámi ve středu naslyšenou a i v pátek, kdy mám společné vysílání s Vladimírem Kapalem ve studiu Beta. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer všem.